Subham astu sarva jagatam. Šťastný ať jsou všechny bytosti. Toto vznešené poselství lásky a míru a přání všeho dobra se modlíme denně, ráno a pokud možno i v poledne, ale určitě večer, a vysíláme je do vesmíru všem živým bytostem. Opravdový žák jogi si z celého srdce přeje, aby všechny bytosti byly šťastní, protože bez toho by nemohl být šťastný ani on. On je spojen s nimi, on je jejich nedílnou součástí. Cítí to a žije to. On cítí tu jednotu a vnitřní sounáležitost a proto nejen, že jim denně toto přání vysílá, ale nevynechá žádnou příležitost, aby mohl skutečně také pomoci, i fyzicky pomoci, i psychicky, všemi možnými prostředky a děkuje Bohu, když mu je to umožněno, když tuto příležitost dostane v životě. Takový člověk, přátelé, ať je to jogín, anebo nejogín, to je jedno, ten září láskou do světa a ani o tom neví a rozdává všem to, co je v něm. Štěstí a mír. Protože každý člověk, ať je dobrý nebo zlý, zasluhuje pozornost duchovního člověka. Pozornost proto, že je součástí a přímo řečeno dítětem nejvyššího stvoření, nejvyššího stvořitele. Teď není mezi námi rozdílu, to si musíme uvědomit. A jogín to ví. A proto je yoga tak důležitá pro celý svět, aby už konečně došlo k trvalejšímu míru a pokoji na světě. Člověk, který jenom třeba nepatrně zahlédl ten odlesk čistého světla, už se nerad vrací do tmy. A tak doufám, že vy, kteří mě dnes slyšíte a posloucháte, už se také nebudete chtít vrátit nikdy do tmy nevědomosti. Přeji vám to z celého svého srdce. Dnes si ještě, přátelé, ve stručnosti zopakujeme integrální metafyzickou základnu této jogy, abychom ji opravdu porozuměli, abychom na nic nezapomněli, až to budeme cvičit sami. Tak si to tak trošičku sesumírujeme, stahneme dohromady a osvěžíme jedním velice pěkným cvičením. Pro větší pochopitelnost bych rád začal, jak se říká, od Adama, čili od původu všech věcí. Tak dávejte pozor. Jak už jsme si řekli, původem všech věcí je absolutno. Všech věcí a všech bytostí. To je jediný prapůvod všeho, který vzhledem k světu se může nazvat Brahma po indicku, anebo Atman jakožto prvek tohoto nesmrtelného života v každém člověku. Všechny věci a všechny bytosti
tuto skutečnost obsahují. Odjakživa ji mají a odjakživa jsou jí stvořeny. Nejsou tvořeny čím jiným. Tato skutečnost dává dohromady tento obrovský sen stvořitele a takto to teď vypadá. Takto my jsme části toho obrovského nekonečného snu a nevíme o tom dosud. A teď už nám trochu svítá. Indické védy to říkají už velmi dávno. Říkají to takto. Všechny soucnosti, oni říkají soucnosti, všechny soucnosti mají pět charakteristik. Existenci, poznatelnost, čili vědomí, to, co činí člověka vědomím nějakého předmětu, a přitažlivost. To je to blaho neboli láska. A další dvě jsou jméno a tvar. Řečeno v sanskrtu sat, čit, ananda, nama, rupa. Pět charakteristik. To má každá věc a každá bytost a bez toho by existovat nemohla. Ovšem my známe jen ty dvě. Ty, které jsou obráceny k světu. To nama a rupa. Neznáme sat, čit, ananda, neznáme existenci, vědomí a blaho. Ačkoliv bez toho bychom nejen nemohli nic pozorovat, ale ani bychom nežili. Bez toho nelze prostě žít, protože to je základna života. Existence, nemít existenci nebudete vůbec. Nemít vědomí svého okolí nebudete vůbec. A ta blaženost už je takový dodatek toho, že Bůh je skutečně láska. Tyhle ty tři musíme poznat. Ty existují ve vzduchu, ve vodě, v zemi, v člověku, ve věcech, prostě všude, bez toho se vůbec nic neobejde. A toto je, přátelé, základ a metafyzická základna celé naší jogy. Z toho vychází i její náměty, z toho vychází i její praxe, z toho vychází i její tématika, prostě všechno. Takhle tomu musíme takto porozumět. Proto vám to říkám, abychom nejen dovedli meditovat a dovedli si trošičku tu mysl stahnout do jednoho bodu, ale také, abychom tomu rozuměli, oč tu vlastně běží. Oč tu jde, proč to děláme a že to musíme dělat, abychom sami sebe nějak poznali, když nám na tom záleží. Jak se dostaneme k této nesmírné skutečnosti? Už jsme si to jednou řekli, ale dnes je to jakési opakování. Dostaneme se k ní tenkráte, když jméno a tvary odstraníme. Jméno a tvary jsou prakticky myšlenky pro nás. A ty můžeme velmi krásně odstranit pouhou indiferencí k ním. Když je necháme bez zájmu, jako by nás nezajímali, jako by byli za tlustou skleněnou stěnou. A soustředíme se, a to je důležité, soustředíme se naopak na Atmana, na toho Boha v nás. Čili opustíme to, co nás brzdilo, a přikloníme se k tomu, tou kladnou částí našeho ega, se přikloníme k tomu, co nás osvětluje, co nás oživuje, co nás činí skutečně živými. A to je Atman v nás. Tak odhalíme hlubší vědomí všudy přítomnosti Boží, protože on je všude, nejen v nás. Jedině tímto způsobem, lépe řečeno, tak se to aspoň říká, nalezneme Boha. Toto je teorie metody a nyní si řekneme, jak tato teorie se provede v praxi. My víme z vlastní zkušenosti, že jména a tvary jsou nestálé
a mizivé. Dokonce jejich existenci můžeme někdy i popřít, třeba v hlubokém spánku. Vnitřní význam předmětu, to je božský význam, ale popřít nemůžeme. My víme, že tady vždycky je to satčit ananda, ta existence vědomí a blaho. Trvale tady je a že bez nich bychom nemohli ani existovat. Je tedy toto satčit ananda jedině hodno toho, z hlediska jogína, aby se jogín na ně soustředil a tím pádem je poznal. Tuto předběžnou metafyzickou vědomost musí ovšem vědět, aby věděl, proč to dělá, a tím pádem mu to jde daleko snadněji. Musíme jaksi hledat totožnost s absolutním nebo Bohem, ať už mu říkáme Atma nebo Brahmane nebo Království nebeské nebo Nadia nebo jakkoliv jinak, třeba Bůh stvořitel. To neznamená, přátelé, že bychom se sami stali Bohem. To ne, ale poznáme ho. A to je důležité. Jak víte, cvičili jsme toto soustředění několika způsoby. S větším nebo menším zaujetím pro satčit ananda, pro tu existenci vědomí a blaho. Cvičili jsme otázkou, kdo nebo co jsem já, tou introspektivní otázkou. Ovšem můžeme tuto otázku taky upřít navenek a cvičit toto třeba na slunce, ale to dělat nebudem, protože na to bychom jednak neměli dost času. Jednak to cvičení do nitra je mnoha temperamentům daleko bližší než cvičení navenek. Ale upozorňuji, že to také jde a budeme-li mít někdy příležitost, tak si to třeba taky ještě zopakujem nebo provedem. Dnes, právě že to je pro víc temperamentů bližší, dnes budeme hledat Boha v sobě a pokusíme se opět proniknout do nitra, kde se budeme snažit oddělit ty jména a tvary od satčit ananda, tím, že se ke jménům a tvarům staneme indiferentní a že se soustředíme na satčit ananda, čili na Boha. Jména a tvary jsou prakticky myšlenky. Tyto myšlenky jsou pro nás poznatelné předměty v nás. Prakticky nemůžeme žádné předměty vůbec poznat jen skrze myšlenky, to si musíme uvědomit. Nikdo, ani nejzatvrzenější materialista, nemůže vidět věci jinak, než že je pozoruje svojí myslí, čili jako myšlenky. Praktický postup je tedy ten, že meditujeme o Atmanu, o tom božském principu, o království nebeské v nás, o tom Nadia, meditujeme jako o své pravé přirozenosti. Zatímco odmítneme ty předměty, ty myšlenky, meditujeme, upřeme pozornost na Atmana a meditujeme o něm jako o své pravé přirozenosti věčné, to zdůrazňují, a stále. Ona se nemění, zatímco předměty, myšlenky se mění. To je yoga. Tyto mentální myšlenky se objeví a zase zmizí, to víme. Nemají stálou povahu, jsou nestálé a iluzorní, ale Atman je stálý. Znova to podtrhuju, protože tyto aspekty je nutno znát. Když to nebudu vědět, tak si udělám mylnou představu o tom Atmanu. A toto musím znát, toto musím vědět. Proto praxe potom vypadá takhle. Kdykoliv se objeví v mysli nějaká myšlenka, stojím k ní indiferentní, jsem k ní indiferentní, pokládám ji za předmět, jako by to byl předmět.
O Atmanu, o svém pravém jáství však, medituji jako o existenci vědomí a blahu, jako o pravé přirozenosti. A to si prosím zkoušejte. Toto je ta základna jogy, kterou opakuju snad po třetí, ale musíte to vědět a nesmíte na to nikdy zapomínat při meditaci. Myšlenky se sice ještě objevují, když meditujeme, pochopitelně. To nemůžeme se toho zbavit hned. Ten rychlík nezastavíme jen tak snadno. Ale když jim nevěnujeme pozornost, oni postupně mizí. To je jednoduchá cesta, jednodušší už sotva najdete. Tato cesta je vhodná pro temperamenty energické. Když je člověk nemá tuto energii, tak následuje cesta atmavičary, jak už jsme si řekli, sebedotazování tu otázkou, co nebo kdo jsem já. To je pro mírnější temperamenty. Pro silnější je právě toto přesvědčení a meditace o vědomí jako o svědku. Čili opakuji, člověk může poznat své pravé já, království nebeské, Atmana, Nadia, nebo jak tomu chcete říkat, ale nemusí přitom ještě poznat božství v celém světě. Co má tedy udělat? Už jsem řekl dvě věci. Za prvé, musí si uvědomit po každém ponoření, protože ono se to opakuje, po každém samádhi si musí uvědomit, že Atman, tedy on sám, který je nyní Atmanem, a Brahman, čili Bůh ve vesmíru, je jedné a téže podstaty. Že jsou to spojené nádoby, že stejné látky, když to není žádná látka, pochopitelně. To za prvé. A za druhé, že on sám je společně s tím Brahmanem, s tím nekonečným otcem stvořitelem jednotou, že je nekonečným celkem, že není omezen na žádného človíčka nebo na něco takového, co by mohlo mít jméno a tvar, ale že je nekonečným univerzálním celkem. Když tyhle ty dvě věci v této situaci dá dohromady a pozná, může se stát zázrak. A když se stane, přátelé, pak už nebudete žáci tohoto kurzu, ale budete učiteli tohoto kurzu. A já bych vám doporučil ale, abyste zůstali stále ještě žáky. Protože ten zázrak má právě tuto podmínku. Zázrak spočívá v tom, že nač se potom podíváte, všechno je Brahman, všechno je Bůh stvořitel, všechno je absolutno. Pak poznáte, že to, co jsme se na začátku učili, je skutečná pravda, protože si ji ověříte vlastní životní zkušeností. A pak ji budete dávat dál, když budete chtít. Subham astu sarva jagatam. Šťastný, ať jsou všechny bytosti světa. Oh.